Čau vás, dneska natočím video o LSD a o lysohlávkách, o kterých jste si dost říkali, a budu tady vlastně o tom říkat to, co jsem na tom zažíval a nezažíval. Nebudu prostě o tom mluvit z nějakého vědeckého hlediska a prostě tak. Prostě budu o tom mluvit tak, to, co jsem měl v mý hlavě a to, co se dělo kolem mě. Nejhorší na tom je, nebo nejhorší v uvozovkách na tom je, že já jsem na halucinogenech i psychedelikách užíval samé dobré věci, užíval jsem si je, zažil jsem pár bad tripů, které nebyly vůbec nic jednoduchého, ale zároveň ten bad trip je taky zkušenost pro toho člověka. Vlastně halucinogeny a psychedelika se dají buď zneužívat, nebo užívat, stejně vlastně asi jako další drogy. Já se přiznám, já jsem je zneužíval v té době, když jsem to bral, tak jsem je zneužíval, dělal jsem se tím dobře, ale pak jsem to vlastně přestal brát. Začal jsem si o tom číst a vlastně teďka se tomu jakoby věnuju, čtu si o tom, možná si ještě někdy houbičky dám a chtěl bych to jakoby spíš užít a poznat na tom sám sebe a něco víc, prostě tak, jak by se to užívat mělo. To je fuk, ale jdeme na to, kdy jsem to poprvé měl, co jsem poprvé měl a jak to probíhalo dál. Na to si pamatuju doteď, vlastně poprvé jsme huleli jenom a chlastali a potom v perníku jsme furt říkali, že je to ta největší sračka a v životě bychom si to nedali. Neměli jsme rádi perníkáře, nesnášeli jsme, říkali jsme, že to jsou smažky. Ale někoho napadlo, co si sehnat tripy, že to věděli u kluku, jak to žerou. Co se nesehnat tripa a nevyzkoušet to, to není fet. Pro nás to, v tu dobu to pro nás fet nebyl a koukali jsme na to úplně jinak. Já na to koukám i teď jinak. Pro mě tady ty drogy, když se užívají tak, jak mají, tak pro mě fet nejsou, ale pervitin a heroin to je úplně něco jiného. To se nedá házet do jednoho pytle. No to je fuk. Sehnali jsme si poprvé toho tripa a samozřejmě jsme nevěděli, kde si ho sehnat. No takže poprvé to bylo tak, my už jsme v té době jezdili dost na technoparty a na takovýhle věce. Takže jsme jeli někam tady kousek do Berouna, jsme jeli na Plešivec, na techno a prostě tam nám bylo jasný, že oslovíme pár lidí a každý pátý nám něco nabídne. Takže jsme takhle oslovovali lidi, nakonec jsme to dostali nebo koupili od známýho docela týpka, nebo přes známýho týpka. Zeptali jsme se ho, on říkal, jo, vím, přines, hned nám to přines, každému tripa. A řekli jsme si prostě, že to začátku asi bude silný. Vůbec jsme nevěděli, co o tom máme očekávat, protože jsme si o tom nečetli, jako si čtu o tom teď. Vůbec se nevěděl, co o tom mám očekávat. Věděl jsem jenom o tom to, že sežeru nějaký papírek a uvidím všude růžový koníčky, vole, anebo prostě nějaký pohádkový postavy. To jsem si myslel. Tak jsem si ten trip dal, dali jsme si každý vlastně půlku. Nevím, bylo nás třeba 6, tak jsme si koupili jich 3. Každý si dal půlku, báli jsme se toho dát si celý. To chci říct jenom ještě takhle mimochodem, že halucinogeny a psychedelika jsou úplně nejsilnější na psychiku. Opravdu do toho musí člověk se silnou psychikou, anebo ne se silnou psychikou. Nesmí se toho bát. Jakmile se budete bát, tak se naladíte vždycky ten špatný stav. Vždycky. A to neplatí jenom o halucinogenech a o psychedelikách. To platí i u pervitinu, o trávě, o čemkoliv. Když si budete říkat, já se toho bojím, mě bude špatně, bojím se toho. Jasný, že vám bude špatně, protože se toho bojíte. A hodně je důležitý tady to jakoby vaše vnímání na tu drogu, protože si to pak vsugerujete. Vy si to vsugerujete, ten špatný stav, a opravdu ho máte, i když vám mohlo být dobře. Chce to mít set a settings. Musíte být dobře nastavený. Ale to už teďka mluvím trošku dál o tom, kdyby to někdo chtěl brát jakože bezpečně a chtěl by získat nějaký větší vědomosti nebo nevědomosti. Spíš se dostat za hranice našeho vědomí. Vidět něco, co ostatní lidi nevidí. To je fuk, o tom se můžem bavit dál, protože o tom mám fakt dost co říct. Hele, poprvé jsem si to dal na té rychtě, na tom technu, dal jsem si půlku papíra. Oni nějak šli někam chlastat, všechny jsem ztratil, seděl jsem tam jenom já u nějaký chaty a čuměl jsem prostě, byly tam asi 3 stage, vařili tam lidi, tancovali tam a já jsem na to nějak jakoby čuměl a říkal jsem, co to je za mrtku, to nic nedělá, ty vole, já se asi půjdu ožrat nebo nevím, co dělá. Přišla za mnou jedna kámoška z té bandy, jako co to, jestli něco, a já říkám, ne, to je nějaký šmelo, počkej, až ho potkám toho kluka, prostě to chci zpátky, ty peníze, to nic nedělá. Tak jsem tam seděl asi další půl hodinu. Nic mi to nedělo. Necítil jsem žádný jakoby
stav, jako třeba po perníku nebo po alkoholu, že by mi bylo vnitřně nějak jinak. Poprvé jsem to tak vůbec neměl. A najednou jsem prostě takhle koukal a koukal jsem na ty lidi, na tu stage a najednou říkám, ty vole, co to je? Koukal jsem najednou na tu stage a normálně mi přišlo, jak tam stály ty lidi okolo sebe, že se začaly obalovat jakoby nějakým slizem, nebo že po nich začne téct sliz, jakoby takový bílej. A říkám, ty krávo, a už mi to začíná, ty haldy. Tak jsem na to čuměl, podíval jsem se jinam. Tam měly jakoby takový ty projekce, technoprojekce, jestli znáte, technoprojekce, nebo to možná bývá i na jiných richtách. A jenom se na to dívám a říkám, úplně jsem se začal rozpouštět a úplně jsem na to čuměl. A úplně mi to začalo prostě, byla to projekce, ale 3D projekce, přitom byla 2D. A najednou mi to začalo prostě různě měnit jakoby tvary. Úplně jsem na to čuměl. A úplně, ne že bych se tý halucinace bál, ne jako na perníku, to vůbec. Já jsem si tu halucinaci užíval. Je to špatné říct, mělo by se o tom mluvit špatně, ale já jsem si to užíval. Já jsem na tom seděl, takhle jsem se prostě na to koukal, za otevřenou držkou, opět jsem si to užíval a říkal jsem úplně, wow, to je masakr to vidět, to je úplně hustý, takhle jsem na to čuměl. A pak jsem se vrátil k těm lidem, kteří měli na sobě ten sliz a říkám, to není možný, tak jdu k ním blíž, ať si jako na to můžu šáhnout, ať si na to můžu sáhnout na ten sliz. Tak jsem k tomu přišel blíž a normálně jsem zjistil, že ty lidi vzali průhlednou pásku, jestli víte, takovou tu klasickou průhlednou, lepící pásku průhlednou a začal tam někdo běhat a začal tím oblepovat. A jak jsem to viděl z dálky, to vypadalo, jak jim všude teče sliz. Takže v tu chvíli jsem zjistil, nebo v tu chvíli i pak dál, co jsem koukal na tu projekci, že žádná halucinace mi nemůže vzniknout z něčeho, co není. Jako kdybych tady koukal třeba na bílou zeď, na bílou místnost a najednou se mi tam objevil růžovej sloník. Slon. Sorry, mluvím jak debil zase. Tak jsem zjistil, že nic takového nemůže být. Třeba může, kdybych si dal víc mikrogramů, tak to možná může, ale nikdy jsem takovýho nic neviděl. Pak mám další zkušenosti, hodně s lysohlávkama. Řeknu třeba první s lysohlávkama, má to 7 minut, tak to ještě rychle řeknu. No, takže vlastně poprvé jsme měli tripa, v prvním mém životě tvrdou drogu, jestli tvrdá droga, jsem měl tripa, pak až jsem měl houbečky, šli jsme na lysohlávky, lysohlávka kopinatá, pak jsou ještě modráky, pak jsou jiný asi 4 druhy českých lysohlávek, ale to je jedno, budu mluvit o tom dál a dál, o tomhle bude hodně videí. Takže jsme na to šli jako a zjistili jsme, že nám to roste kilometr od baráku na louce, takže jsme na ně šli. Jakoby, šli jsme na něj hrozně moc lidí, asi 10 lidí na to šlo ve stejném věku, všichni jsme byli ve stejné třídě, stejně jakoby starý. Šli jsme na to a říkám, tyhle, to mám jako žrát nějaký houby do píče. Já nemám rád houby, já to žrát nebudu. Oni, jo, to normálně sníš, ale ani jeden jsme nevěděli, jak ta houbička vypadá. To bych možná lhal, viděli jsme to možná z nějakých obrázků, ale nikdy jsme ji nedrželi v ruce. Takže jsme to jakoby chodili po té louce a hledali jsme různý houbičky a opět jsme si ukazovali, hej, to nebude ona, to nebude ona a to bude, to nebude ona. A najednou jsme nějak podle té knížky úplně, jo, to je ona. Tak jsme to věděli, začali jsme je sbírat. Každý si jich nasbíral 30-40, rostlo to tam strašně moc. No, co s tím budeme dělat? Dá se to dělat hromadu způsobama, ale nejvíce to dělá dvouma způsobama. Buď to můžete sežrat, nebo to můžu dělat takový trošku míň nechutnější variantou, ale my jsme to sežrali rovnou na té houbě, ještě syrový. My jsme to sežrali. Jdeme domů, bylo to vlastně asi ten kilometr, nevím, šli jsme pomalinku, šli jsme to třeba, já nevím, 20 minut. A říkáme nic a najednou kámoš, prý já se začínám nějak roztejkat, ty vole, co to je. A najednou všichni taky, no my jsme začali mít úplně jakoby takovou vláčnou chůzi, úplně jsme se začali roztejkat. Došli jsme nějak vlastně do toho města, kam jsme chtěli jít. Kámoš si sednul na lavičku, takovou lavičku z těch prken, jestli víte, jak tam jsou ty mezery. A kámoš si takhle tam sednul na tu lavičku. Sedí tam a říká úplně, ty vole, já se snad proteču tou lavičkou, ty vole. Já se tady fakt proteču tou lavičkou. A já úplně začínám mít úplně stejný stav. Já říkám, ty vole, to není, proč se takhle rozpouštíme, ty vole. Protože jsem se začal protejkat a úplně nám bylo, nejvíc na tom bylo, že se smějete úplně všemu, ale furt se smějete. Na tom nemáte žádný, jakoby, špatný věci. Jeden týpek na tom špatný věci měl, ale to řeknu až dál. Ale normálně jsme se tak smáli a třeba jsme se smáli píčovně, třeba jsme se smáli. Čum, tamhle jde člověk a úplně, wow, úplně jsme se strašně, fakt úplně jsme se začali hrozně moc smát, ale už to má hrozně moc, bude další video, takže zatím peace.